čas od času může být zajímavé občas se podívat, co je v Pythonu nového. Ke každé verzi Pythonu jsou k dispozici release noty, teda poznámky k vydání. Já se otevřu Python.org a zkusím se doklikat na release noty k verzi 3.8.0. Tak mi držte palce. Tak, Python.org je tady. A ty release noty jsou někde v dokumentaci a jo, odkaz se hned tady. Takže já bych chtěl zmínit dvě věci, jednak to jsou f-stringy a potom assignment expression. Ty f-stringy jsou ale novinka z verze 3.6, ne 3.8, takže já se tady nejprve vyberu verzi 3.6 a ukážu what's new in version 3.6 a to, co chci, jsou ty formáty string literals. Tak, já tady nebudu s tebou číst, místo toho to ukážu na příkladu. Takže mám tady takový hezký program, který mi nefunguje, protože mi napíše chybovou hlášku a za mi F -ko, V -čko ale ve skutečnosti je chyba v těch uvozovkách, které jsou takové fancy typografické skloněné, ale já potřebuju ty klasické asky uvozovky tyhle. Kopíroval jsem to z Google dokumentu, který mi ty uvozovky vylepšil. No. Stane se. Teď by to mělo fungovat. F5. Fajn. A k si používáme Python 3.5.4 se vypsalo. V Pythonu existuje ještě jeden způsob, jak formátovat řetězce, ne operátor procento, ale funkci format. Takže napíšu format version a takhle by to nemělo fungovat. 5 Protože ten placeholder pro formatování pomocí procenta je procento a typ, takže sk, že chci string třeba. V funkci format ten nejgenáštější placeholder je otevřít a zavřít složené závorky. Takže teď to vypíšu a už mi to zase funguje. Fajn. Ten f-string vypadá následujícím způsobem místo před uvozovky napíšu F a to, že chci vypsat proměnou version, dám přímo do těch složených závorek a tohle už nepotřebuju. Co tady mám, je Python 354, který mi toto nepobere. Takže já teď tohle skopíruju a odevřu si Python 3.8.0 Proč ho nevidíš? Jo, proto. Teď ho vidíš. A vložím to do něj. A tady to funguje, tady se mně to vypíše s tím f-stringem. To bylo taky něco o formátování řetězců pokud neznáš tohle, jak funguje tohle to formátování řetězců, tak docela dobrý přehled je na stránce pyformat.info a pak samozřejmě i v těch českých tutoriálech o tom něco je. Já ukážu ten pyformat.info. To vypadá takhle. A budu muset skryt tu konzoli. Tak. Uh, Fajn. Takže for greater good, o F-stringách se tady ještě nepíše, ta stránka je napsaná předtím, než přišly F-stringy. A ano, placeholder pro to procentičko je pro stringy procento S, u funkce formá to jsou složené závorky a má to nějaké další, další vlastnosti a to, co se bude hodit později, ještě se k tomu vrátím, je tady někde popsané, že si můžeš ty parametry pojmenovat. Já se nepamatuju, jak bych to teďka hledal na té stránce, jinak než že to budu pročítat od zhora dolů. Um, uh, du, du, du. Hm, jsem to přehlídl. Ně někdo to tam je. Vím, že to tam někde je. Uh, no jo, tohle je jeden příklad, ale to už je trošku víc advanced verze toho um, jo, toto to znamená, že já si ten placeholder můžu pojmenovat je to first a potom ve funkci format dám pojmenované parametry a dosazuju do toho takto, takže nemusím počítat, která závorka je první, která je druhá, když je ten seznam trošku delší tímhle se to trošku zpřehlední tak jo tak. Pokud jsem teda ten program z f zkusil spustit ve starším Python, tak jsem dostal chybovou hlášku. Tak jo. A teďka něco z verze 3.8.0. Budu mít tenhle program, zase ho vykopíruji z Google dokumentu, takže zase tam budu mít rozbité formátování. Ne, teďka tam je ten string správně ale mám tam použitý F-string, které mi tady nebude fungovat. Takže... Hmm. Vezmu toto. A tady mám špatnou závorku, tady musí být složená. A použiju funkci format. A rozjem tam tu dílku a teď tady mám navíc závorky. Ne, nemám. Tyhle jsou pro formát a tyhle jsou print. Fajn. Teď to teda pustím. A dobře, zjistil jsem, že Ačko není definovaný, takže Ačko bude nějaký seznam. Řekněme s jedním prvkem, kdy se nestane nic. A když tam dám 20 prvků, tak dostanu chybovou hlášku, že se znám je příliš dlouhý. Fajn. Na tom se mi nelíbí, že funkci len tady volám dvakrát. Takže já si výsledek toho volání uložím do proměné. A pojmenuju třeba n. Takže tady budu mít nko a tady budu mít nko. Pořád dobrý. Ale teď se mi zase nelíbí, že jsem přidal řádek navíc a vůbec. Takže použiju tu novou funkci Spite 3.8. A to bude vypadat takhle. To Enko přiřadím tady jako délku Ačka a hnedka to porovnám s desítkou. A tady už můžu použít enko a tady mít nemusím. Jo, takhle by to mělo být. Zkusím to spustit v T354. Tam mi to křičí invalid syntax. Tak to vykopíruju. Odevřu Python 3.8. A Vložím to sem a tady to funguje. Tak, jaký má proměna n scope, takže český rozsah platnosti? Uvidím tu proměnu n tady po tom volání toho ifu, když jsem vlastně de deklaroval a inicializoval uvnitř, no, inicializoval uvnitř toho ifu. No, vyzkouším. A ano, je tam definovaná, takže je to to stejné, jako kdybych to N rovná se len A napsal na tomto místě. Akorát tady to mám tlačené na jednom řádku. Teď uh, otevřu ten. Uh, ty release noty, protože v nich je jednak obrázek tady. Volos operátor, takže ty oči jsou, ta tečka jsou oči a rovnítka jsou, jsou kli, že jo? Takže volros. Ještě možná jak je to česky. Mroš. jo. Pro jistotu. <laughs> um. A ještě jedna věc z těch release note'ů. U každé téhle z té větší feature je napsaný, kdo ji implementoval. Takže tady máme nějakou Emily Morehouse. Pokud chcete mít feature s lidskou tváří, tak na téhle z té Real Python, stránce realpython.com s ní vyšel rozhovor, takový všeobecný. Takže. Pokud tě to zajímá, můžeš si to přečíst. A v textu, v description videa je odkaz ještě na jeden článek na l o téhleté fičuře, která je relativně kontroverzní co se týče toho procesu, když byla přidávaná do Pythonu. Na závěr musím zdůraznit, že jak assignment expression, tak stringy jsou jenom taková syntaktická libůstka. Pokud si to použiješ, dobrý, může ti to trochu zpřehlednit program, ale na druhou stranu to je jednak zmate lidi, který tyhle nové funkce ještě neznají, může to zmást funkci zvýrazňování syntaxe v tvém editoru, pokud v tom editoru ještě není podpora pro novou syntax, a svazuje tě to používat novou verzi Pythonu, která nemusí být úplně všude dostupná. Protože v Xy používáme Python 3.5, tak to znamená, že tyhle dvě funkce nemůžeš používat v automaticky opravovaných programech do Xy. Za sebe bych řekl, že F-stringy stojí za to, protože člověk může použít čistý Python tam, kde by jinak, aby to vypadlo nějak rozumně, potřeboval používat nějaké šablony, Něco, něco. Jinju 2 třeba v Pythonu. Uh, ale používání Assignment Expression bych si raději vyhnul, protože si myslím, že je to zbytečná nekompatibilita a nic moc extra to nepřinese. Ještě jedna věc. Jak jsem říkal, že se chci vrátit k tomu funk té funkci format. Tak, ve starší verzi Pythonu se stringy dají fejkovat následujícím způsobem. Já to zase do toho v okna, toho programu. A bude to vypadat takhle. Zase mám uh, verze Pythonu, kterou používáme 3.5.4. Musím opravit všechny ty uvozovky, to je zase Google. Tak ještě tyhle, tyhle už byly správně, a jde o to, že, nebo já to udělám postupně, jedno vylepšení je, že bych, nebo jeden mezi krok je, že bych nadefinoval version rovná se version tady. Tak, spustím, a jo, já to nevypisuju. tak to vypíšu ať to vidíme jo teď v Pythonu existuje funkce locals která vrátí slovník se všemi definovanými proměnými v tom místě, kde tu funkci locals voláš, to znamená, že tady někde bude ta version tady a je to teda slovník. No, a Python má syntaxi, že můžu vzít slovník, který vypadá nějak takhle, a můžu ho předat funkci, takhle jako, kdyby to v to byly pojmenované parametry tím, že předméno slovníku napíšu dvě hvězdičky. Toto dám zatím pryč. A, ale, teď nevypisuju to s -ko. Tak. A jak bylo vidět, v tom slovníku, co vrací locals, je definovaný to version rovná se 3, 5, 4, protože to je tady proměna lokální, takže já si nemusím definovat extra slovník. Já tam můžu rovnou použít, co mě vrátilo to locals. Ale to tam chci. Takže bez ohledu na to, jaký proměny chci použít, tak do toho parametru formátu dám hvězdička hvězdička locals je to trochu prasárna, ale jako pokud člověk zná f stringy tak to, mu to tak úplně jako prasárna nepřijde. Je to spíš hack, jak dostat f stringy do starší verze Python. A to už je opravdu všechno.